I když se na první výstavu se svým psem těšíme, je důležité si vše natrénovat v klidu ještě před výstavou. Základem pro správné vystavování psa je jeho předvedení v postoji. Důležité je však vědět, že pro každé plemeno vypadá správný výstavní postoj trochu jinak. A tak si před vlastním nácvikem musíme zjistit, jak má vlastně náš pes stát. Jako vždy s nácvikem začínáme na klidném místě, nejlépe doma. Do levé ruky vezmeme pamlsky a psa pomocí nich navedeme do správné pozice. V momentě, kdy se pes dostane do požadované pozice, pochválíme ho a dáme mu pamlsek. Pochvala musí přijít velmi rychle. Nejlépe hned v momentě, kdy se pes dostane do správné pozice. Je třeba si pamatovat, že pes si odměnu spojuje s tím, co právě dělal. V případě, že se nám nedaří psa dostat do správné pozice, můžeme jej pomocí pamlsku přimět, udělat několik kroků a schůze jej v požadované pozici zastavit pomocí pamlsku. Když už se pes přibližně umí postavit do požadovaného postoje, začneme zvyšovat požadavky. Začneme si hlídat, aby postavení hlavy a končetin v postoji bylo dle standardů pro dané plemeno. A odměňujeme jen ty postoje, které tomu odpovídají. Případně si opět můžeme pomoci pamlskem a například změnit postavení hlavy psa tím, že dáme pamlsek do jiného místa před psa. Když pes umí požadovaný postoj, přidáme i vhodný povel, například postoj, aby si pes spojil požadovanou pozici, odměnu a slovní povel. Na výstavě nám to značně usnadní práci. Později můžeme začít trénovat i v rušnějším prostředí, aby byl pes připravený i na rušné prostředí panující na výstavě. Před začátkem nácviku si vždy zjistíme, jak má požadovaný postoj vypadat. Je vhodné, když nás v pozdějších fázích sleduje někdo, kdo ví, jak má postoj vypadat. Sami těžko posoudíme, zdali pes stojí z pohledu rozhodčího tak, jak by měl. Psa do postoje během učení nikdy nedostáváme násilím. Nikdy necvičíme až na výstavě, prostředí je plné rušivých vlivů a my budeme nervózní. Nepřidáváme povel ke cviku, dokud pes ještě není v požadovaném postoji. Pes si pak zbytečně spojí povel se špatným postojem.